Vítám vás na saúdsko-arabském Mácháči. Tohle je jezero Kararach, nebo také jezero tekutého světla. Když ono to teď jako jezero nevypadá, tak když je déšť a dostatečně vydatný, tak tahle plocha se naplní vodou a místní zde relaxují. Koupou se a provádí veškeré činnosti, které jsou s vodou spojeny. Zároveň tohle místo je proslulé absolutním klidem a pohodou. Dá se zde bivakovat, dá se zde jezdit na čtyřkolkách, anebo se to může proměnit také v takový malý český špindl, protože tyhle duny jsou určeny také k tomu, aby se na nich dalo naprosto fantasticky lyžovat. Ovšem na písku. Každý z návštěvníků si zde tak může otestovat na vypučené čtyřkolce své řidičské schopnosti a dovednosti. Dokonce jsme tu viděli jezdit i malé děti. Ovšem oblíbenou zábavou je zde také testovat v dunách a písku svá vlastní vozidla. Přeci jenom v Saúdské Arábii je velmi oblíbené vyrazit o víkendu do pouště. Mnoho vozidel je proto vybaveno na bivakování a přespávání v těchto končinách. A pokud chcete jezdit po poušti, tohle může být skvělá průprava, jak nezůstat nikde viset. Když čistě od oka srovnám okraje tohoto jezera, tak maximální hloubka je zde tak maximálně 1,5 metru. Ale když jsme tohle jezero prozkoumali bedlivě, zjistili jsme, že nějaká voda tady přece jenom zůstala. I když, jak tak koukám, na koupání to úplně není. Co mě mrzí ale úplně nejvíc, jsou odpadky, které jsou téměř všude. Zřejmě místní, kteří se starají o tento nádherný kus země, zapomněli rozmístit odpadkové koše. My jsme využili situace, my jsme se vypravili přímo na plochu jezera. Takhle to vypadá, když je jezero úplně bez vody. Našeho doprovodného Tiguana po trasách Rally Dakar 2022 vede tenhle přístroj. My říkáme Tripina, je to takzvaná digitální navigace. Ovšem závodníci, konkrétně čtyřkolkář Zdeněk Tůma, má tu navigaci úplně jinou. Původně měl mít klasickou, digitální stejně jako my, ale zůstali organizátoři u starého, dobrého, osvědčeného papírového modelu. Každý ráno před startem dostaneme 20 minut před startem takovouhle roličku papíru. Roadbook se tomu říká. To je vlastně naše trasa týdenní stage. Tuhle roličku my si musíme tady připravit do toho našeho přístroje, kam se namotá. A postupně, jak jedeme po trase, tak vlastně vám ukážu tady, že jsou tu nějaký políčka. A vždycky to políčko první ukazuje ujetou vzdálenost od startu. To je tady konkrétně třeba 3,7 km. Potom vlastně druhý políčko ukazuje situaci, kam máme jet. Takže většinou tady je teda namalovaná, jakoby, že tam je cesta nějaká prašná. A je tady ještě dopřesňující informace o azimutu. Tady jsem našel dokonce červený rámování, vlastně přikázanou rychlost 30 km za hodinu jenom. Třeba tadyhle ty čísla znamenají, to jsou waypointy, který vlastně sbíráme po celý den, po celý trase, může jich tam být ke stovce. Za každý ten waypoint je určitá penalizace, když ho neprojedeme. Tady ještě je třeba ukázka zajímavá na 51. kilometru a 300 metrech. Je odbočení do dun pod azimutem 172 stupňů a jsou tu značky, že je tam prudký výjezd a prudký jakoby za horizontem sjezd. To je jeden vykřičník s upozorněním.